Ale začni, já k tomu nemám co říct, tak prosím mě začni. Tak on si asi dal pár pivců, že jo? Já si myslím, že je hlavně důležitý timing. Je to taková další jako kudla dozad prostě, no. Takhle jsem na ním zlomil hůl. Ty si s ním můžeš spoustu legrace. Já musím říct, že já se mu budu vyhybat. Spálí 3 tutovky a Bobby tam hodí tyhle na Andrew Stadion, poletí televize. Když to vezmu čistě pragmaticky, tak ano. Teda Bobby, ty mě překvapuješ, jak jsi dneska jako faktický, věcnej, bulvární a lacinej. Já jsem to tady teda nechtěl říkat, ale jak se to jak kdyby nabízelo, tak jsem tady řekl svoje tajemství. Jsme kamarádi, ne? Bude to šlágr k obědu. Reprepauza bolí, naštěstí už je u konce a my můžeme natočit další díl Fantasy Show. Vítám vás u něj. A ve studiu vítám i Bobbyho Zlámala, což je občasný návštěvník podniku Belmondo. Bobby, ahoj. Ahoj, a jenom měl si už lepší úvody teda, ale jinak ahoj. Ty taky. Je tady i Gigi Ravica, který se vydá do Olomouce na vlastní pěst podívat se, asi nemusím říkat na co. Bude to dobrodružství, ahoj Kájo, děkuji za pozvání. Já musím říct, že nemůžeme začít nikde jinde, než u Vládi Coufala, hráče, kterého Gigi má ve své sestavě. Je to tak, máš ho tam ještě? Mám ho v té sestavě, horší by bylo, kdybych byl právě třeba v tom Belmondu a teď bych ho měl v sestavě a ještě bych ho tam potkal, že jo? Tak to bych si říkal, tyhle, jako, jestli se mi to zdá. Hele, takhle, já to uvedu na pravou míru. Teď se budeme bavit o fantazii, takže to, že byl na reprezentačním srazu v Belmondu, pro tebe vůbec nic nezajímá, neznamená. Naopak, bude odpočatější, přijede s čistou hlavou zpátky do klubu a bude hrát, takže pro tebe dobrý. Já kdybych ho měl, tak ho určitě neprodávám. Bobby, dotklo se to nějak pakistánských serverů, tato informace? Tahle informace se vůbec nedotkla, oni to vůbec neřeší. Tam by se to dotklo jenom tehdy, kdyby byl v nějakým londýnským Belmondu 2 dny před zápasem, kdy hraje třeba West Ham doma. Takže to vůbec nebudou řešit. Ty jsi tam hrál jako na ostrovech, takže to víš, takže tohle je úplně v pohodě prostě. Ale myslím si, že to řešit nebudou. Já co vím, vždycky, když se kluci vrátili ze srazu, tak trenéra zajímá jenom kdy. Jestli se vrátí o ten den dřív, jestli stihne trénink. A takhle mi připadalo, že je ani nezajímalo, jak hráli, jestli vyhráli. Prostě je zajímalo, jestli není zraněný a kdy se bude hlásit na tréninku. Takže myslím si, že pro Coufala a trenéry Fantasy Premier League, kteří ho vlastní jako ty, to vůbec nic neznamená a naopak si myslím, že může to být dobrý. On bude chtít se ukázat. No, Gigi, pro Michala Krčmáře to znamenalo hodně, protože ten se rozhodl už udělat ten velmi předčasný transfer, vyhodil Coufala. Tak on si asi dal pár pivců, že jo, a to se Michalovi nelíbilo, ale no to Coufal. Já jsem čet jako Michalovu reakci, on si z toho udělal samozřejmě srandu a jakože je v pohodě, že tam byla důležitý je, co pili, jakože dokud nebude vědět, co pili. Bobby, ty jsi to komentoval, to by se to nezdálo moc. Jako, já opět se budu bavit jenom o té fantě, proč ho dává pryč, víš, že se nezraní. A on ho vystřídá. Takže jako. Ty říkáš, že David Moyes je jako na druhou stranu rád, paradoxně, že vůbec ten zápas proti Moldavsku neodehraje a že bude čerstvější. To je jakoby to, co z toho když máš. Když to vezmu čistě pragmaticky, tak ano. OK. Ne, určitě by byl radši, že není nominovaný, stalo se to, co se stalo, on přijede dřív do Londýna, než to, kdyby hrál s Moldavskem a zranil se.